Lidi, já vás zdravím. Máme úterý, cca kolem 8 hodiny. Což neznamená nic jiného, než že budeme hrát opět zlou hru. Hele, zdravím všechny, co přišli takhle krásně na čas, což je úplně úžasný. Protože díky tomu nemusím zdravit prostě hrozně moc lidí, ale mý lidi. Zdravím Aleše Sofina, mýho moderátora, oblíbenýho, který teda jsem viděl, že si hrál s nastavením chatu. Jestli to pokazíš, tak si to budeš spravovat. Já to neumím. Zdravím Emeta, zdravím Lukeleho, zdravím Michala Tichýho, zdravím Milko Maxe, zdravím Sonička Poníčka. Prostě lidi, kdo jste došli, čaute a prostě budeme opět hrát Darkest Dungeon, což je prostě šílená hra a já pevně věřím, že si u téhle hry odpočinu, protože lidi, já vám řeknu, já jsem dneska přijel, bylo já nevím, kolem 5., 6. hodiny, totálně káočko, od té doby ležím tady v takový té svý horizontální poloze, jo, a jenom jako fakt jako odpočívám, protože mám toho dneska plný kecky, volal jsem si, skypoval jsem si s bratrem, brácha mi říkal, ty vole, tak to se asi vysereš, ne, na ten stream, a já jsem říkal, ne, na ten stream se nemůžu vysrat, protože je úterý, což znamená, že streamuju. A pevně věřím, že u toho streamu prostě se tak jako dostanu do pohodky a snad to tak bude, lidi, snad to tak bude, protože ta hra mě hrozně baví, jako se přiznám, ta hra mě fakt hrozně baví, takže jdeme na to. Já si to přepnu ještě tady na větší. Hele, čau Jakube, čau Jakube, ale jako víš jak, jo, chápeme se, jo. Dal jsem si ty moderátory, hele, jo, já ani nevím, že tady jsou nějaký moderátorský ikony, ale že bych ti řekl pravdu, ale jdem dál. Hele lidi, takže, my jsme posledně něco plánovali, jo, a přiznám se, že vůbec nevím, co jsme plánovali. Vím, že tady máme jako první lineu, jako, že tady máme první lineu. A z toho první lineu asi chceme jako někoho hrozně zmlátit, jako jo. A já fakt nevím, co jsme chtěli dělat, jako jo. Protože my taky můžeme. My totiž taky můžeme vzít jako druhou lineu. Jo, teďka jako nikde není napsaný, že jo, protože my bychom jako potřebovali trošku vytunit Lucíka, který je první level, Hanako, Okoslava, jo, teďka je otázka, jestli chceme tady tuhle Hanako. Password čau, protože my teoreticky ne, tady nemáme zrovna. Jo, protože my můžeme najmout jako jednou nový lidi, jo, jako. Jo, Voltis taky potřebuje trošku vylepšit, jo. Takže, jako, je fakt otázka. Tak je otázka prostě, jak to pojmout, jako, jo. Protože máme tady krátkou učednickou misi. Což je prostě úplně v pohodě. A nebo, že bychom šli jako natvrdo na nějakou tady tu těžší, jo, kde je nějaký ten, jako fakt nevím. Inkognito, čau. Jako jestli brát naší prostě první lineu, Stigur 3. level, Tomáš 4. level, Saxa 3. level a Bária 3. level, což je prostě naše velice silná lajna. A nebo jako uplácat, protože tady máme Okoslava, což ten je dopředu, jo. Ten je prostě krásně dopředu, jo. Pak tady máme Ezaka, který je v pohodě dozadu. Jo, ten všechno tahá ze zadu, což je, kromě tady tohohle, což bychom mu asi mohli vyměnit za něco. Jo, takže Ezak může jít.
Pak může jít Voltis. A pak může jít třeba Hanako nebo Lucík. Jako Lucík taky jako střelec ze zadu. Jo, má i nějaký už to léčení. Hele, tak asi, hele lidi, půjdeme teďka na lehko. Vezmeme takový jakože, jako neříkám, že úplně newbíky, jo, ale... Vezmeme Lucíka. Lucík dozadu. Jo, Lucík má tady ty holenice. My tady máme ještě nějaký šílený věci, ty vole. Zbojník, kdo je kruden zbojník? Máme zbojníka vůbec. Vetešnice, darebačka, zbojník, ty vole. Pozor, vole, Tomáš je zbojník. Takhle Tomášovi dáme... dáme Tomášovi tady tohle. Asi ne, tomu nedáme, protože... Jako mně se nechce dávat, že mu snižuje to poškození, jo. To se mi asi jako nelíbí. Jo, to se mi vůbec nelíbí, takže nic, takže to prodáme. Tak. Teďka můžeme vzít Voltise. Voltis je dobrý do dvojky. Vezmeme Voltise. Hanako je dobrá trojka. Hanako je dobrá trojka. Takže vezmeme Hanako. A jako dopředu vezmeme Okoslava. Jo. A půjdeme tady na tu jako relativně na tady tuhle relativně jako lehká mise. Tak, klasika, dvě lopaty. Mraky jídla. 8 a 4 pochodně a máme jedno fačování, takže jako já si myslím, že máme všecko. Čau, Richarde. Jako, a vezmeme jeden klíč, ale když už jsem na něj klikl, vezmeme jeden klíč a jdeme na takovou jako lehkou výpravičku a uvidíme, jak si s tím naši newbíci poradí. Konec konců ještě nikdo neumřel. To si teda pošmákneš. Ale inkognito tvoje masochistická ta teda jako... Ty vole, dvě. Ale takže hned na začátku past. Ty vole, to teda no. 70%, OK. Povedlo se. Tak, tady něco otevřeme. Krása. A další pás, no tak jako pojď na to, Okoslave. Ty vole, taky se to povedlo. Kdo by nechtěl Hanako do trojky, zvláště s Okoslavem vepředu? Tak, to je dobrá otázka, ale teda fakt nevím. Tak, tady máme první boj. OK. No. Takže to vidím na tady tohle. Výborně Voltis, dobrá práce. Voltis opakuje, nezopakoval. Bože, nějaká posraná nemoc. Takže zkusíme
Ale díky za ten odběr, zkusíme tady tohle ochromit. Tak nic. Tak, OK. Dobrý, tak aspoň tady na něm tíká sněď, to bysme se, jo, to se povedlo, aspoň něco. Neslyšíš hru? Tak já to zesílím, tu hru, ale ona jako, ta hra jako... Je tam jako slyšet. Tak, tady rozhodně použijeme tohle. To nebude. Lidi, něco mi říká, že tohle nebude tak lehký. Teda jako. Ty vole, dva lidi už onemocněli, no tak to je teda super, no. Zkusit někoho zabít, tak nic, no. Ty vole, to je teda jako úplně v prdeli. Slowly, gently, this is how a life is taken. To není úplně dobře, jako. Trošku jsme se vyléčili a teďka bych potřeboval, aby to tady jako už zvládla. Tady ten, aby jsme ho dodělali. Teda. Tak nic. Ne. Že už nemáme, že? Tyjo, to jako není úplně jako dobrá situace, to je první tak. These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten. Tak zkusíme si na to šádlo, na pozemský oltář. Zkusme to. Ale to se úplně nepovedlo. Tak volty se mají teda jako. A jdeme dál. Teda jako zatím ta výprava teda nic moc. A na kose teda taky mají. Glittering gold.
trinkets and baubles, paid for in blood. Ty vole, jako... Lucík je nemocnej, Hanako není, Voltis je nemocnej, Okoslav je nemocnej. No tak toto je teda zatím jako teda výprava jak cíl. In Radiance may we find victory. Tady máme protijet. The match is struck. Nemohli by třeba být? Blazing star is born. Tak, Okoslave, zkus aspoň něco zabít, jo. Tak nic. Dobře. Ne tak dobře. Back to the pit. To jako já jsem si fakt myslel, že to bude taková jako jednodušší mise teda. Another one falls. Volt is jako dobrý, ale potřebuju něco víc. Confidence surges as the enemy crumbles. Potřebuju něco víc. This expedition at least promises success. Tato expedice teda zatím je žádný jako to, že by měla být úspěšná, nepřijde. Tady je co? Tady není nic, jdeme dál. Tady je past. Takže Oslav se na to vrhne a nepovedlo se. Ambushed by Paul and Benjamin. Okoslave, nemám ti jak pomoct, bohužel. Obvazy došly. Tak se podívej na toto. OK. Toto není dobrý. Řekl bych, že první lajna dlouho nikam nepůjde. As the light gains purchase. Ano, přečti si ty knížky. Okay. No, aspoň, že tak. Takže zkusíme toto. Zkusíme prostě zabít jako co nejvíc. Úplně umře, úplně jako úplně bude úplně totálně umře. Continue the onslaught. Destroy them all. Aha. Hýlneme Hanako. A budeme se modlit dál. A dizzying blow to body and brain. Tak ryze to... Ty vole. No, jako můžu si vypěstovat novýho, no, ale... Co toto je, ty vole? Co toto prostě je? Pěkně to krytlo. Ježíš Aleši! Aleši, ano, uznávám, že... Ale tak jako karbínový prokletí, to prostě nechceš, no. The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it. Mm-hmm.
wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike. Tak tady nic, ale já. Tak, poslední místnost, kterou musíme prozkoumat. Jo, jasně, ty vole. Such blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. No! Ty vole. Au. Povedlo se. Takže nadotkujeme. Tak nenadotkujeme. Tak ho zkusíme aspoň ochromit. Taky ne, dobře. Tak zkusíme vystřelit. No pojďme do toho. Hrozně špatný. Tak, teď zkusíme ochromit. To je v prdeli, jo. Jo, aspoň toho, že jsme opravili. Au, jo, dobrý. Prostě vůbec není dobrý, tyjo. Ty jako to jsme ukončili, ty Crusadery, tam už jako není... Tam už není co, jako... Hele, ty vole, okoslave, teď to musíš ukončit. Alone does not dissuade the sharpened blade. A trifling victory, but a victory nonetheless. No, tak lidi, tož toto teda bylo... Ale že samozřejmě jsem ještě neměl jsem kdy, jako vidět Němcovu. Tož toto nebyla teda úspěšná výprava, je třeba říct, jako... Tři lidi na Marocce. No. No. A fresh irritant, the sum. Toto teda nebyla dobrá výprava. Tak.
Stále nemáme Aleše. No nicméně, aspoň Okoslav a Voltis se dostali na druhý level, jo. Takže moment, takže Okoslav, Černý mor, pěkně. Hele, asi teda rozšíříme nemocnici. Ne, nerozšíříme, nemáme na to, tyjo, 20, potřebujeme 20, co? Takže Okoslav jde do špitálu a Voltisa dáme do špitálu. Špatný rozpoložení, no, tak to je super. Cibulku jsem viděl, no, tak jako, hele, víš co, to je prostě, to je spíš komediální vložka, jako jo. Lucík bohužel bude muset s vyléčením počkat, no, to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat. No. Nicméně stres máme relativně jakože v pohodě. Podíváme se, co máme za ty mise. Takže králičí nora už je na veterána. No a tady máme teda další... Hele, Inkognito, když ses na to díval, tak co bys doporučoval? Mám vzít z rudu. Hele, Aleši, jako budeš hrát za z rudu. To jsem prostě já. OK. Tortured and reclusive. This man is more dangerous than he seems. Dokonce se tam veze i celý. Máme Aleše. Hele, ty bláho, dal bych tě, Richarde, ale nemám free place, jo, tyhle, protože mám plný kasárna. A toto už jako asi si myslím, že jako není kam, jo, že není kam. Dokonce uvažuju, až někdo umře, tak to je úplně v pohodě, jo, to je úplně v pohodě. Takže, hele, půjdeme teda na toho učedníka. Jo, počka, on má to, ty vole, co to je, ty vole? Jo, on má jako tolik, různých těch. Aha, ty vole, to je dobrý teda, no. Dobře. Takže půjdeme na tu jednoduchou misi, kam vezmeme Aleše. A... Hele, s Alešem teda... Vezmeme Inkognita. OK. Grgur. Vezmeme Grgura.
Hele, ty vole. Jako proč Grgur nechce s Alešem na to, na misi? No tak jako moment, vole. Okej. To jako někteří nechcou chodit na ty. Tyhle, nemáme žádného healera, tyhle zase. Nemáme žádného healera. Velegranda. Inkognito, vole. Jo, zapomněl jsem ti říct, že někteří odmítají ze zrudou chodit do týmu. Ty vole, inkognito, co na to říct, ty vole. To mě přijde jako dobrý. Takže moment, ještě se teda podíváme na Ezekiela. On tady má, toto je dobrý. Útok psa s krvácením je dobrý. Snížení stresu je super. Tady je ta píšťalka, se mi zdá úplně k prdu. Ale tohle. Hromadný krváci, jo, to jsem nechtěl. A lízání ran, ty se mě líbí. Takže Ezekielovi toto, ne. Snížení stresu chceme. Na píšťalku kašlu, tohle krvácení chcu. Tady ten obušek kašlu a lízání ran chcu. Takhle to chcu. Jo, útok. Útok. Hromadný kousnutí, jo. Jo, jo, jo. Takhle přesně to chcu. Jo, ten bude sekat. Proč tady nemáme snížení stresu? Já chci snižovat stres, ty vole. No, takže ještě trošku poladíme ještě inkognita, ty vole. Inkognito se mně jako líbí, ale ještě by to chtělo... Toto je super. Toto je k prdu. Toto je super a toto je super. Takhle to uděláme. Čímž pádem tady toto na to kašlu, ale tohle chci. A na tohle kašlu a tohle chci. Takhle to chci. Takže krátká učedník, 100% bitev v místnostech. Tak, nabereme zásoby. Inkognito by potřeba... Inkognito by
Inkognito by potřeboval novou výbavu v kovárně, ty vole. Ještě, že si inkognito... Hele, tak jako já si myslím, že toto je uspokojící level, že jo? Jo? Jako chápeme se. Jo, Lukeler. Aleš. Ten nemá, ten je, jo, to je nula. A Ezak. Hele, tohle jsem ochotnej. Jo, tohle jsem ochotnej, jo, prostě... Jo, jako a OK, vzhledem, že inkognito tady je, tak dostane ještě tady jako lepší kytaru, jo, prostě tak, jo, a to je už maximum. Ještě nikdo neumřel, ty vole, Emete, ty přeješ ostatním smrt, tak to je škaredé od tebe, ty vole. Takže, dvě lopaty, mraky jídla. Tak, a tady tohle a to stačí. Hele, a vezmeme jeden obvaz pro štěstí. Jo? Já jsem debil. Tak znova. Dvě lopaty, mraky jídla. Jsi zlej, jak ta hra, ty vole. Ale já si myslím, že tak zlej, jak ta hra, rozhodně není. Obvaz pro štěstí a jdeme na to. Ale já si myslím, že si zapálíme asi. Jako fakt musím říct, že toto je výborná věc. Fakt musím říct, že to je výborná věc. The fiends must be driven back. And what better place to begin than the seat of our noble line. Tak zajdeme se. Ale na Lukeleho, au. Chtěl jsem říct, že na Lukeleho nějak padá stres, jako a... Tak, Zrudo, podívej se z toho knih. OK, proč ne? Rožneme si, ještě jednou si rožneme na to. Ty bláho, já většinou hraju hry, co jsou zlí. Hele, tak teďka zkusíme, máme ten nový útok, zkusíme poslat psa a všechny vykrvácet. Well struck. A všichni na to mají odolnost. To je prostě, to chceš. Takže tady tohle zkusíme ochromit a odrazit. Výborně. A teď začnou ty stresovity. Aha. Jo, on má na každý pozici... On má na každý pozici něco, jo? No. Tak to je pěkně na hovno teda ta Zrůda jako. No Aleši, jako neber to nějak blbě, jo, ale... To je prostě úplně na prd.
nebo nemůže být na té první pozici, no, jako ta první pozice je pro něho asi blbá. První už Rudy, ty jako máš pocit, že jsem měl dát... Ty vole. No ani zabijeme už, ne, hodíme tady toho zadního, zkusíme krvácet. No ale to první uzrůdy mě zvýší stres u ostatních těch, jako. No. Jo, a jo, takhle, pozor. Pozor, tak zkusme to. Executed with impunity. Ty jako nevypadá to úplně zlé. No, hele, to se mi jako trochu líbí. Ty jako to není úplně špatný inkognito. Teda, Aleši, jako musím říct, že překvapuješ. Confidence surges as the enemy crumbles. Ta hra nabila úplně novou dynamiku. Co se vylečí? A tady by ho inkognito mohl dorazit, že jo? 5 až 8. Musíme si mít stres tu. A teď ho dorazí tak, Lukele ho dorazí. No, člověče Aleši, musím říct, že to se mi líbilo. Tak, hele, stejně nemáme klíče, takže to prostě jenom otevřeme. Překvapivě. Jo. Příště, když si tu cigaretu půjde, tak musím vykouřit, než mě se vybije ta baterka, jo, jenom tak pro tip, jo. MCH dal z presy, tak tomu nevěřím. Takže Alešek se nám mění do vlka, jo? No, OK. Kam půjdeme? Asi tady nahoru. Třeba. Výborně. A handsome reward. For a task well performed. As the light gains purchase, the spirits are lifted, and purpose is made clear. Takže, hele, teďka je zkusíme pokusit. Už bych rád viděl, jakože to bude. Aspoň dvou, dobře. Tak, no tady tohle. Jo, tohle pošleme dozadu. Ne, jako ikony to, jako bezvadný, vůbec si nestěžuju, super. Tam. Jdem na to.
jako 8 stresu není moc, jako. Tři až 6, 4 až 8. 7 až, ty vole, 7 až 13, ty vole. On se pak vlastně ještě vyléčí, když se transformuje zpátky, to je krásný. Hele, zkusíme. My jsme si vysunuli dopředu tady toho lukostřelce. A teďka ho zkusíme takhle na krásu nalutkovat. Tak nic. Ale tady ten ho teďka, teď ho zežere. Zežere ho. To jsem povedal. Continue the onslaught. Tak. Destroy them all. No. Nadotkujeme tady tohle. Tak nadotkujeme, dobře. Jo, krásně. Čtyři body poškození, on má 6 životů. Tady bude nebezpečnější. This advantage. Give them no quarter. Jo, a teďka to tady... Alež to tady dořeší. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Vím, se dokonce snižuje stres, když se zase přemění zpátky. No tak proč ne? Dvorně. Haha. Vod? Proč se vyměnili? Sakra. To budu hodinu přesunovat. A powerful blow. Ale tak zkusíme to úplně naopak prostě. Jako mírně dostaneme, ale jako mírně, no možná víc. Tady toto nás posune dopředu. Aspoň dopředu. Ale tak zkusíme znovu tady to krvácí. Dokonce kriticky. Tak teď tady chodí to a už by někdo mohl umřít, ne? Výborně. Výzbuchem, aby si zabil inkognita. Another abomination cleansed from our lands. Wasp.
Ale se mi líbí, čím dá tím víc, jako fakt. Ale Aleši, otevři si baťu, že je to mapa. Dobře, takže tady nic není. Tady je past. Tak my vlastně musíme vybojovat jenom tady tu jednu bitvu. Odzbrojení 50, Lukele. Lukele 100%, pojďme. Tato krabičku, která je prázdná, nevadí. Sem, tady vybereme ty dvě bedny. A jeste se v klidu, kluci. Trošku vám rožnu, jsou takové jako rozdávačné. OK. Tak, tady si inkognito může šáhnout na sošku. Inkognito, nedočetl se třeba, co se dává na ty sošky? Co mám třeba dát na ten oltář světla? Tak nic. Ale uklidnilo tě to, tak to je krásný. Podívej se, co tady je. Aleši, ty jsi alchymista prakticky. Ale ne dobrý alchymista. Nevadí. Tak tady máme past. Lukele se o to postará. Krásně. Najezte se. Tak a tady je poslední boj, takže... Čistě pro jistotu necháme si 4 jídla, kdyby ještě měli hlad, šmejdi. A jdeme si zabojovat. Jo, to určitě chcu. Dobrou, Richarde. Jako to fakt netoužím po ničem jiným, než dávat pochodeň, abych vyvolal speciálního bose. Jako to přesně to je to, co chci. Takže pokoušeme je a mohl by aspoň dokrvácet. Nikdo. OK, to je fér. Tak teďka bych mohl někdo krvácet. Dobře, tak co kdyby teďka začal aspoň tady tenhle krvácet? Takže Alešku z Rudička, pojďme. Hele a 7 až 13, on má 10. 6 až 11, 5 až 10. No tak tohle. Nádhera. Ty vole, Lukele profesionálně byl. Ty vole, to se budeš muset víc. Au. Ty vole, oni tě... Aleši, ty vole, jako... No proto. Ale jako to, že tě omráčilo, nějací tady jako úplně šulíní, jako... Lůzři. To se teda na tebe trošku zlobím. To zklamal jsi. Pět až osm. Hm.
Ty vole. Zkusíme ho. Zkusíme ho. A singular strike. Tak teďka uděláme prd. Teďka uděláme prd, takže se vyměníme. Hele. Pochody nebo svěcená voda, jo. Zkusme to. Ale. Čau, čau, dobrou. Aspoň tu dotku. Tak nic. Tak tady snížíme stres. Tady nějak jako hodně ve stresu, ty vole, ten Aleš. Co kdyby ten psík výjimečně někoho pokusal? Krásně. To nám nevadí, ty vole. Klidně si podej, vole. Klidně si podej. A trifling victory. But a victory nonetheless. Takže jako obvykle nemáme klíček, jo? Takže... Zase nic, jo. Já možná ten jeden klíč asi budu kvůli tomu brát, jako. Vybereme tady ty dvě věci. Asi dáme ten poslední boj, ne, ty vole. Jako když už jsme tady, ty vole, tak jako to prostě vyčistíme. To prostě jako vyčistíme. Ty vole, všichni krvácí, to je snad poprvé, kdy se to povedlo, ty vole. Tak my ještě přidáme. OK, mám to vracet. Ha, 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 jsem se tady snažit, kluci. Ta bůh vole krytí, no, skoro. Čau, čau, lidi, co jste přišli. Ty vole, to tě teda jako nezávidím, to tě teda nezávidím, to jako... Hele, tak ochromíme třeba tady tohodle. Ať si přiblížíme tady ty. Tak. Dáme si zvíčku. Já nebudu pokoušet, tyhle, to nevychází.
Takže to tak jako zkusíme tak jako na rychlíka. Tak, rozkoušeme tady. Aleši, ty, já jsem tě asi přechválil, člověče. Slowly, gently. This is how a life is taken. A teďka je ta krásná. Díky za ten odběr. Great is the weapon that cuts on its own. Jo, tak tady ten blbeček umře. To je v pohodě. Takže komu snížíme stres? Lešovi. Tak. No a tady to ukončí. Dobře. Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Uf. Ale jo, jako myslím si, že tady tahle skupina taky funguje. Room by room, hall by hall, we reclaim what is ours. Ale získává nějakou nervozita, dobře. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. Takže od minula ještě někoho musíme vyléčit, že? Lucíka, tyhle. Takže Lucík pěkně do toho. Kurdě, tyhle. Jako, kde tohle chytají ty lidi, tyhle? To by mě jako fakt zajímalo. No. No. Podíváme se, co máme v nabídce. Ale inkognito, chtěl bys tam burinku? Jdeme na seschlou babiznu. Protože mučednická pečet je něco, co se mně hrozně líbí. Tyhle. Zvučný prorok. No nic, takže vytáhneme naši elitní skupinu. Tři, takže vyhrála stovinka. A koho ještě vezmem? Emmet, vole. Chtěl bys tam burinu, že? Chtěl bys tam burinu inkognito, jen to řekni, vole. Já teďka přemýšlím, jestli vezmeme Bariu. Bária, vole. Zvrácené choutky. Dobře, OK. Jestli vezmeme Bariu, i když jako mohli bys vzít inkognita, ty vole. Kdyby jsme mohli vzít inkognita. Teoreticky Skyvera.
Hele, inkognito, bude ten Aleš fungovat i na druhém místě? Asi bude, že? Že bychom to udělali... Střela dobrý, tohle dobrý, tohle dobrý, tohle dobrý. Jo. Že bychom to udělali takhle. Aha, dobře, tak to neuděláme. Mhm, dobře, OK. MT jako nekonečný stream, jako, jo, prostě, a prodlužuje se, no, nevím, jako, to asi jako ne, jako, jo, to, jako, to asi, to asi nebude formát pro mě, tyva. Jako, že bysme to vzali takhle. Že bysme to vzali takhle. A půjdeme teda pro tu tamburínku. Půjdeme pro tu tamburínku teda. Jo, pozor, ještě teda inkognito. Když teda inkognito půjde pro tamburínku, tak do něho jako trošku zainvestujeme, jo. A má lepší rolničky. Nepotřebujeme něco ještě udělat, než to. Volty se bychom mohli... Volty se bychom mohli hodit. Zbavit toho stresu. Jinak ten stres je jako relativně v pohodě u všech, takže tak. OK. Takže jo, tak jdeme inkognitovi pro tamburínku. Dobře. Jako, hele, jako ty, jako myslíš, že já bych jako šel na ten stream a tak jako trápil lidi, jo? Říkáš na oltáře svěcená voda. OK, vezmeme ještě jednu. A jednu bandáž pro štěstí, dobře. Ty vás jsou debil. Tak znovu. Tak jdem na to. Okay. When a particularly ragged indigent arrived in the hamlet. This filthy, toothless miscreant boasted an uncanny knowledge of my ambitions and prognosticated publicly that, left unchecked, I would soon unleash doom upon the world. The echoes of his mindless tittering reverberate maddeningly. No, máme zabít proroka. Řekl bych, že prorok nebude tady v té krátké větvi, ale že bude... No, to je otázka. Kde myslíte, že bude prorok?
No nic, půjdem na sever. Půjdem na jich teda, tak. Půjdem na jich. A handsome reward for a task well performed. Storinka se podívá do té pany. Nic, se nestalo, překvapení. Jo, tady je bitva první. No tak to bychom snad mohli zvládnout, ne? Continue the onslaught. Destroy them all. Jo, to jsme jako tak nějak jako dali. Ghoulish horrors. Tak, tady máme další souboj. Výborně. Takže zkusíme je nadotkovat. Nadotkovat nebo vystřelit broky? Ještě vizo nadotkujeme. To už krvácí za 6. Tak, teď ho zkusíme ochromit. Výborně. A teď 10 až 20, 6 až 11, 3 až 5, tak 10 až 20. Ty vole! Tak jako dobrý. Jako v prvním kole, jako se zbavit tady tohohle, dobrý. Tak, teďka. Takže tady tohle ještě zkusíme víc toho. V dalším kole umře. Takže střílíme tady na tohle. Dobře, ty si vystřel jednou. Haha, nepovedlo mi to. Nepovedlo. Tak, teďka ho máme blíž, takže ho zkusíme, toto je 2 až 4 a toto je 5 až 11. Dobře. Dobře, toto by jakože šlo. Tak, zkusíme, máme klíček, tak to zkusíme odemčít. A jdeme dál. Tak, Storinka se podívá na tady ten stůl. Nové kovy. Dobře, ty vole, jako jestli Storinka zvládne vyrábět zlato, tak nechápu, protože se tady jako plahočíme po jeskyních. OK. As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear. Nic, to je dobře. Jít tou krátkou, nebo to tak budeme tady tou krátkou? Problém je, že fakt jako netuším, kde je ten. Hele, zpovědnice. Tak na zpovědnici zkusíme. Wow, krásný. Ty vole. The match is struck. A blazing star is born. Takže zkusíme ochromit. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Zkusíme. Another one falls. Výborně. Střel. A teď by se mohli hodit EET, tak ne. Nevím, ale tyhle inkov mi to výborně unikl. A teď EET a je to doma. Executed with impunity. OK. OK. Tak jdeme dál, jdeme dál. In radiance may we find victory. Tady nic není. Takže jdeme se.
noční pták. Nevím, co to znamená, ale mám z toho strach. The light, the promise of safety. Prdele. Najeste se, v klidu se najeste, lidská. Tak, co tady? Bude tady ten? Ne, tak tady není. Takže omráčit. Dobře, vystřel si blbečku. Takže nadotkovat. A ještě jednou nadotkovat. Ty vole, Lukele, jde to jakože dobře, jo? Až bych to pracovně nazval, že z toho mám strach. Tak a teď ho zabijeme. Výborně. Krása. As the fiend falls. No, tak Lukele, to už jde teda podstatně hůř. Tak, já chci ten obraz. Co mám dělat pro to, abych měl ten obraz? Nefrit. Vyhodit tady tohle, že? Dobře, vyhodíme to. Vezmeme si obraz. Tak, teďka zkusíme otevřít tady. Jo, ty bylo, to se dokonce i povedlo. Takže, jdeme zpátky. Takže Tomáš dokáže 120, no, specialista na pasti. No, jde to blbě jako s hledáním kandidátu, ale tak jako nějak to dopadne, ale no, jako prostě nějak to dopadne. Ty, jestli ten bosák bude tady v té pravé části té mapy, as the enemy crumbles. Back to the pit. Tak, co bude tady? Konečně průzkum. No tak to jsme se teda moc daleko nevyskoumali. Takže Tomáš to zastřeluje. No hele, jako chystám se k tomu. Jo, chystám se k tomu. Even the cold stone seems bent on preventing passage. Co se utábořit předtím, než půjdu tady do té poslední té?
disadvantage. Give them no quarter. Pěkně, vole. Stigur naprosto zkušeně. Čeho se zbavíme? Asi bandáže nepotřebujeme, že jo? Tak k čemu bandáže, ty vole? K čemu bandáže? Tak, tady zkusíme se podívat, co je v té místnosti a tady bychom se utábořili. Až tady zbijeme všechny nahromadu. Takže, dopcha. Tady dáme. Ne. Safra. Co teď? Co mám teďka udělat? 5 až 11. Zkusíme. Tady ty dva sfoly. Snažit. Ha, ty vole. Tanečník. Inkognito tanečník. Ty vole. To je Michael Jackson druhý. Ty vole. Takže pro jistotu si tady toho zastavíme. Ha. Jak trapné. Tak, tady zkusíme dotky. Jednoho jsme zabili. To je taky dobře. Teď bychom ho mohli jako dodělat. Tak. Tak, vezmeme si peníze. Aha, nevezmeme si peníze. Čeho se zbavit? Že peníze asi chceme, takže tady tohle. Vezmeme si peníze, zkusíme to otevřít. Na krev seru. Takže tady se utáboříme. Kolik máme žrádla? 6, máme 18 žrádla, takže dneska najeste se pořádně. Tak. Takže tady umíme bandážovat, tady umíme čistit zbraně. Budeme předpokládat, že tam je ten boj, jo? Nemůžu snižovat stres sám sobě, do prdele. Tak. Cílem hry je neumřít. Ale cílem hry je prostě neumřít a nějak osvobodit to panství, ale řekl bych, že osvobození panství máme zatím hrozně moc daleko. Jo, je tady boss. Je tady boss. Ale bohužel před bossem bude ještě jeden fight. Někde tady. No tak to není zrovna jako fight. Tak tomu jako neříkáme výzva. To bychom mohli jako...
To bychom mohli jako si myslím ustát úplně tak nějak. No a jdeme na to. Takže the madman hides there behind the pews, spouting his mindless drivel. Ty vole. No, OK, no, toto jako, že dobře, no. Inkognito. Takže on má 105 životů, jako, má před sebou nějaký kraviny. Takže my napřed budeme muset rozbít kraviny, než se vůbec dostaneme k němu, jo. Cajk. No, tak to je jako úplně paráda, tyjo. A powerful blow. Ty vole. No dobře. Inu tedy dobrá. Tak, já teďka musím hrozně rychle tady toho vyléčit. Zabije, tyhle. Ale nevadí, už jsme aspoň měho. No musíme vylečit nikoli, takže na něho teďka spadne zas ten bordel z vrchu. Takže, Stigure, fokusuj se. Výborně. Teď musíme zabít, ty vole. Takže Tomáš, je to na tobě. Did he foresee his own demise? I care not. So long as he remains dead. No. Okay. Takže talisman. Dostane zatím tenhle. Tož toto teda bylo jako... Tož toto teda jako bylo o Fox. Dobrý boj. Lidi, dobrý boj. Ale my také jako bohužel už nejsme žádný jako máčky, no.
Jako tamburinku, ty vole, tamburinku dostaneme teďka. To je za celou tu. OK. Tyhle, co zas? Stigur chytil znuděnost, vole, jako dobře. Co tam mám? A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. No my asi jako když se podíváš, jako tak tady máme cíle, jo, a jako toto všechno musíme asi nějak jako splnit, aby jako já nevím co. A ještě musíme ty hrdiny všechny povýšit na 6. úroveň, jo? No, protože tady jsem měl za úkol zabít toho bastarda, jo? Takže prostě jsem ho zabil a se nepés, ty vole. Ty pořád nám to nenabízí a pozor. Lidi, pozor. Teďka přemýšlím, jestli nevyhodím Voltise. No já už jsem investoval do jeho vybavení 600. Nebudeme vyhazovat, necháme ho tak. No v každém případě s tím jde do nemocnice. Znuděnost si musí vyléčit. Jo? To jako... Nikdo nechce, aby Stigur byl znuděný, že jo? Tak. Takže první čtyřku... Veterán, ty vole, nekromat, ty vole, nekromat už je veterán, OK. Ty vole, že by jo. Hele, víš co, MET, tak jo. Hele, MET ukecal z něm. Takže Voltis má padáka. A místo Voltise nabíhá MET. This one is no more good to us. Chudák Voltis, ty vole, ten se to doví, ty vole. Ale Emed je taky na dvojce a nemá žádný ty. Má jako méně těch negativních rysů, no, takže... A hlavně, ty vole, lidi, Emed... To má všechno vylepšený, ty vole, jo. Miluju tě, Emet. Jo, Emet je to, co chci. Ty vole. Trojka, ježiš. Moment, ty vole, tak jako... Já jsem totiž tady koupil v tom dostavníku to vylepšení. A díky tomu já můžu ty rekruty brát na lepší úrovni. Pozor. By si chtěl tamburinku, Ezaku? Teda inkognito, ty vole. Inkognito... Máš tamburinu. A co to je? Odolnost proti krvácení. Tohle. Počkej, okultista. Hele, Emet, ještě dostaneš takovouhle hůlku, ty vole, jako podívej se na to, ty vole. Hele, ta věc, inkognito, kde pak tě mám? Ta věc, máš odolnosti, jako je to,
Je to prostě jako... Zvyšuje to odolnost vůči smrtící ráně, snižuje ti to stres, když je pochodeň na malé úrovni, a zvyšuje ti to, jako že prostě budeš v pohodě, když je ta, jako, to je jako takový, jako tamburina je taková věc při fuck upu, jako jo. Lukele, ty vole, Lukele jako relativně dobře. Sice je to opilec, má strach z uzavřených prostor, jako, ale jinak jako je v pohodě. Lukele musím říct, že je v pohodě. A když je Lukele tak v pohodě, tak jako... Tady nemáme žádnou krátkou, tyjo. Tady máme střední. Středního učedníka. Kam se vydáme? Jo, já ještě musím, komu já jsem vrazil ten, jo, tady jsem dal ten talisman. Ale talisman teda jako samozřejmě na léčení nedostane Tomáš, který neléčí, ale dostane ho Studinka. Která léčí logicky, že jo, to bychom tak jako mohli trošku vychytat jako. Co toto je? Zbojník, kdo pak je zbojník, tyhle? No, Lukula někam vezmu, jako jo. Lukula někam vezmu, ale teďka já přemýšlím, kam jít, jako. Asi tady do té pahorkatiny. Asi půjdem do pahorkatiny. Lukele. Vezmem Saxu. Saxa může být na druhém místě. Saxa může být na druhém místě, takže Saxa bude tady. Zezadu to bude jistit Lucík. A... Že bychom vzali od Sebáriu. Ale prdlačky, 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 ty vole. Tady máme Okoslava, ty vole. Okoslav by mohl trošku taky zabojovat. Takhle. Takhle a půjdeme tady sem. Lucík zezadu, no, protože jako to je úplně v pohodě. Půjdeme sem, takže moment. Teďka se teda podíváme ke kováři. Tak, Okoslav 600, 600. Tyhle, trhá mě to srdce, ale OK. Lukele, to bolí, to Saxa naštěstí je vybavená a Lucík vůbec vybavený není, že? Jo, Lucík je takový slaboučky, ještě nevadí, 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 nevadí. Tak, no, chceme ještě něco udělat. Saxa má, že bychom tohle vylepšili. Jo, já si musím ještě podívat na Lucíka, tyhle. Protože Lucík jako jinak je pěkně na prd. Vylepšíme Lucíkovi to léčení. Střelu toto a pro jistotu i tohle, tak. Že toto se mě zdá napřed, toto se mě zdá napřed,
A toto se mi zdá napřed. Hlavně to první, no, jako tu přesnou střelu. No, jako jo, to jsem vylepšil, ale to mě nepřijde. Neviděl jsem koláž s Ferim, tak jako ji nakopíruj do toho, do chatu. Tady můžeš, na Twitchu můžeš. Tak, Lukele na tom jak? Lukele má dobré zvedák, Lukele má dobrý tohle. Hele, a Lukele teda... Přiznám se, že... Že toto jsou jako vcelku podobný ty... Přiznám, že to jsem teda jako nepochopil, že to mě teda jako tak vtipně nepřijde. Já si říkám, jestli nevyměníme tady ten jedno tady z těchhle dvou. Za tady to přitahování. Jo, takhle to udělám, takhle. Takže Lukele teda. Tohle si nebere a tohle si bere. Tak, jo. Takhle bych to viděl. Ha! Jo, takhle jako, jo, jako že to vymyslel Babiš a aha, tak to jako je, to je chytré. Takže Lucík je ready, Saxa je vždycky ready, akorát teda ještě zlepšíme tohle. Ten má zíl, Lukele je ready a Okoslav. No toto jako vylepšíme, jo. Pak vylepšíme tady toto do toho zadu. Pak tady tohle. A teďka je otázka tohle, tyhle. Co vylepší u Okoslava? Ochromení na první dva. No to je tady tohle, ta železná labuť, to je na zabíjení toho vzadu. Jo, to je v pohodě. Pak máme na zabíjení tady těhle. No teďka je otázka, jestli chceme tady to ochromení prvních dvou, tyva. Ochromení prvních dvou, jako mně nepřijde jako špatná věc. A nebo jestli chceme tady takový, jako že by vylepšil sebe. Za Fraporte nevím, já nemám prachy. No nic, taky jsme skončili, přátelé, OK. Takže,
No, mám prachy, protože tady mám hrozně moc kravin. Toto prodáme, toto chceme. Toto chceme, to si necháváme, až bude nějaký vykradač. Toto nechceme. Zbojník, kdo je zbojník? Mistr zbojník, ty vole. OK, dobře. A tady ta plus jednička rychlost, to mně přijde jako dobrý. Ale tak asi to dáme třeba tady. Ale nemáme na to prachy, jako jo, stejně na to nemáme prachy, losbobusy. Tak. Mrak jídla, protože to bude muset projít celý. Vezmeme si tolik pochodní, vezmeme nějaký svěcený vody, vezmeme 4 lopaty, 2 klíče a jdeme na to. No já to vůbec neléčím, ty záporné rysy, ale to je úplně v pohodě. Nesmí se toho bát. Ty vole, bojiny na začátku, tak jo? No, krásný. Takže. Nádhera. Tři až pět. Sedm až třináct. Není co vybírat. Takže kočka by mohla dát ochromení na tohle. The match is struck. A blazing star. Tak, tady dáme tady tohle a... Au. Ty vole, krvácení hned v prvním tom. To je nechutné. Co jsem si... vzal jsem si bandáže, ty vole. To byla teda velká náhoda, ale... Tak... OK. Confidence surges as the enemy crumbles. No tak třeba takhle. As the fiend falls, a faint hope blossoms. Kámen pohyblivosti. Brought low and driven into the mud. Dostane kámen pohyblivosti. OK, dostane žlutý třeba. To nemáme v inventáři. Tyhle, ta mapa je velká jako prase, tyhle. Tak, kdo pak má nejlepší pasti? Lukele, výborně. Takhle, mrkni do toho. Zkusíme tam dát pochodeň. No, tak nic. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Tak tady nic není. Tak, odskočíme si tady dolů. Rožneme si. Ty vole, už máte hlad, ty vole, ty jsme začali. Jo, Saxa je tady, ty vole. Aha, no tak jako jasně, no. Ty vole,
to je krása, to je krása. Toaleťáku čau čau. Ty vole, tak my tam projdeme a teď se tady umí past, jo. To mě dokáže teda vytočit. Tak. Hele, podívej se, Okoslav se podívá do mrtvoly. Prdele. Hele, Okoslave, sorry, ale sněď neumíme vyléčit. Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent. No tak ti to zžírá trošku, no tak jako. Nenaděláš nic. Tajné místnosti. Ty vole. Wow. Finding the stuff is only the first test. Wow. Now it must be carried home. Wow. No. Dobře. Takže pozor, a teďka zase, tak teďka nemáme. Dobře, takže si rozdáme. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Takže to je jasný. Ty vole. Continue the onslaught. Destroy them all. Press this advantage. Give them no quarter. Tak Lucí ho bude moci vyléčit. Kalého, že? In radiance may we find victory. Omráčení, tak. A Lucí dá bandáž. Taky to mohlo krytnout trošku, ne? A doražu. Tak. Remind yourself that over. Tak, a už nemáme místo v inventáři. No, to začíná dobře. To začíná dobře. Nemůžou se nastakovat ty pochodně, můžou, tak to, proč se to nastakuje samo do prdele. Tak, teďka tady máme co? Tady máme past. Ukelejů mýl. V klidu. Jo, tyhle, to jsou jenom lehká zranění.
Ano, Saxa udělá mrtvou, tak se na ní hned vrhá. A handsome reward. Takže vyhodíme tady ten šutrák. Ach, bože. The way is lit. The path is clear. We require the strength to follow it. Suma 16, 4 až 7. No. Takže zkusíme ho chromit. To nemohlo krytnout. On má 3 životy, ty vole, no, takže jdeme na jistotu. Prodigious size alone does not dissuade the sharpened blade. A tady bych prosil to, jo. As victories mount, no nic, takže toto vyhodíme. No a tady toto jako asi... treasure could staunch the flow of the ale Lukele mu to nevadí, protože Lukele je prostě držák. The light, the promise of safety. Momentary abatement. Tak je to podstatně vyklidněnější už, no, jako už přece jenom, jako, hele, Lukele, jako ono jako, ta hra jako je taková, že nesmíš prostě dělat nějaký extrémní chyby, a pak jako,
se tě nesnaží tak nějak extrémně zabít. A trifling victory. But a victory nonetheless. Prdele. Co mám vyhodit? Co mám vyhodit? Co mám vyhodit? Kupuješ v tom městě ty vylepšení, víš, takže potřebuješ tady ty, jo, tak tady nic není, výborně. Za to nakupuješ v tom městě ty vylepšení, takže to je celku jako, to chceš prostě. Jako říkám, že teďka jak přijdeme do té, jo, máte hlad, jo? Že jak přijdeme do té místnosti, tak bych asi už udělal ten táborák. Protože tady toto už třeba tady ten šutr už nedokážu vzít nějak. Ach, bože. Ale dáme táborák. Dáme táborák, protože tím minimálně se nám uvolní jedna pozice na to jídlo. Huddled together, furtive and vulnerable. Rats in a maze. Tak, hele. Tohle nic. Tady snížíme stres. Lokal udělá co? Proč tady nemáme nějaký... Proč tady nemáme sakra nějaký... Proč tady nemáme nějaký průzkumy do prčic? OK. OK. Jo. Ještě něco? Success so clearly in view, or is it merely a trick of light?
Ale, houbičky. Takže klasika na začátek. Jednu houbičku tak jako mráčíme. A teď je zkusíme tady tak jako rozstřelit. A to by šlo. Tak, teďka omráčíme tohle. Tady tohle zkusíme tak jako... to asi nesejmeme, no. Nevadí. A teď zkusíme jakože... 2 až 5, no. Masterfully executed. Nějaký kryt. Teďka dostaneme tady. Sakra. Decimated. Lukele, jasně, takové, jako že ho tak jako praštíš pěkně jako s vedáčkem, jo, a to je jako prostě ho obráčíš, no. Akorát, že máme trošku problém, 5 až 9. Teďka bych chtěl jedno úplně brutální. Tak víc brutální jsem to chtěl. Tak teďka ho dorazí Vukoslav. Seize this momentum. Push on to the task's end. Tak Vukoslav opět trošku jakože ta jako sněď a tak jako jo. A je to. Tak, další boj. A pavouci jsou úplně nuda. To je nuda. Takže ho tak jako zkusíme ochromit. Ty ho ochromíš a ještě je šance, že ho hodíš dozadu. Což jako vůbec není špatný, jo. Another one falls. Tohle. To je ta drsňácká skupina, jako. Tak, a... zkusím ho vyléčit. Doufám, že nebude hrát pavouk. Nehraje pavouk. Takže ho... dorazíme. Be gone, fiend. Ty vole, plno věcí. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. To prdele, tak tady toto zahodíme, to asi vezmeme. Tak, zkusíme odemčit tu druhou. Hacks laden with loot. Ne, lopatu bradu, akorát to fakt seru. Takže tady je past. Tak jdeme tady potřeba. Tyhle, kde je ta past? Tady je past. Lukele, pověnuj se pastí. Jo, čau čau. Používej buffy, ty vole. Já dělám, co můžu, ty vole. No, jako, je třeba říct, že už jsme jako ušli někdy to jako kus cesty, no. Tak, ale budeme dál pokračovat, jako, no. To prostě, hele, my... Ty vole, tak to bylo těsně, to byla, ta pochodeň byla jako těsně, tak. Omráčíme psa, pošleme ho dozadu, výborně. A teď psi, jo, ne. Teďka zkusíme, zabijeme jednoho psa. Jednoho psa zkusíme zabít. A teď hraje pes. Já tu nejsem, hraje pes. Hele.
Zkusím se vrátit tady tohle psa. Krása. Bez je obnáčenej. Takže ho pěkně dorazí. Tak. Executed with impunity. Nevím, co mám vyhodit. Ale vyhodíme lopaty. Prostě lopaty nepotřebuji. Na co vlastně bereme ty lopaty? Lopaty jsou úplně prostě... úplně jako... prostě zbytečný. Bude boj. Zase psi. Jo, tak oni jsou omráčení, no tak to mají blbý tak, že tohle... Tato hodí na ty tři. OK. Takhle. Hele, a ty... 11, jo, tak zkusme zabít. Jo, kluci, se budete muset víc snažit, abyste pokousali Lucíka nebo Ukeleo. Tady tenhle pes nehrál, že? Ale jako Michale, jako co na to říct, jo? Takže tady je Olštář. OK. Pohoda. Tak, tady projdeme sem. Co vyhodíme? Ale vyhodíme tady tu svěcenou vodu. Svěcená voda je něco, co nepotřebujeme. Vyhodíme tady ty kraviny. A vezmeme si tady ty... Nejeste se, děcka. Jo, OK. Tady nic není. Tak, teďka budeme vybrat tamto. Tady tu škatulu. OK. Tak, jdeme do té poslední místnosti. A jestli se ty vole jste jedli teďka, ale aspoň máme jedno místo. OK, to v pohodě. Nikdo mě nebude říkat, že vám nedám ani najíst. Vy jste rozežraný jak svině. Ale tak nevadí, zvládneme to. Tady nic není? OK. Tak počkej a zaš... No, přesně tak, tyhle. Tyhle, tak krásný 14 000 výpravy. Lukleja trojce. Nečisté svědomí. Oko slab, slabý ucho. A fresh irritant to some. A sanguine memory to me. No jako v každém případě nádhera. Hele, a teďka jak to vypadá tady? Zbojník, já potřebuji toho hledače, ty vole, jako. Ty vole, jako já jsem udělal hroznou chybu, že jsem ty vole vyhodil toho. To byla hrozná chyba. No nicméně všichni jsou jako úplně v pohodě, ty vole. A máme tady krátkýho učedníka.
Máme tady krátkýho učedníka, což znamená, ty vole, tady jsou už sami veteránský, ty vole, tady dokonce šampion, pěkně nám to jede, vole. Veterán, učedník. A když tady máme učedníka, tak to znamená, že musíme vzít našu... Takže vezmeme našeho miláčka. Tak, a kdo teďka půjde s miláčkem? Hanako? Hanako nemá problém. OK. Hej, když Hanako by se potřebovala aspoň něco naučit, protože to, no hele, tak jako Hanako vezmeme k učitelovi, jo. Pak vezmeme asi Ezaka. No a pak bychom měli vzít asi Emeta. Protože ten Emet je taky hrozně slabé. Presi už dlouho nebyla, ty vole. Presi už hodně dlouho nebyla. Ale my potřebujeme posunout ty... Potřebujeme trošku vylevelit ty lidi. No, Lucík taky, no, ale jako já potřebuji aj toho Ezaka jako dostávat na vrch. A jako Ezak není na tom jako tak blbě. Takže tady ti půjdou tady na tu krátko a Aleš dostane takové krásné náramek. Dobře. Takže Emet je na full. Ezak. Ty vole, to je peněz. Aleš. A Hanako. Ty krása. Dělal jsem ji zle. Tak, Aleš. Takže Aleš rozhodně. Toto vylepšujeme. Toto. To jsou ty zrůdovské věci. Tohle se mně zdá, že snad, ale jo, taky. A tady to jsou blbosti na ty kašlu. Tak, Hanako. Co? Hele, Hanako dokáže bodat. Hanako dokáže dávat sněď. Hanako dokáže, toto je kravina. Léčit 1-2, ty vole. Tak to je teda léčení, jak pojďme na to z boku, ty vole. Jako... Jako přemýšlím, na co je Hanako, jako. Hanako může z kterékoliv pozice bodnout. Jo, OK. Hanako může z kterékoliv pozice hodit sněď. OK. Hanako se může skovat. Dobře, super. Hanako... Toto jako vůbec nevím, na co je, tyhle, ta třaskavina. Základní poškození oslabicí. Hanako může léčit, ale teda jako šupácky. Hanako může buffovat. Že jako zvyšuje možnost úniků. A Hanako na sebe může házet, tyhle, jako... Hele, asi dáme tady tohle. Asi teda dáme ten debuff. Bodnutí debuff. Tyhle to vyléčení mě přijde úplně na prd, jako. Ale jo, dáme ho, no. Asi tohle. Asi jo. Takže Hanako teda
Tohle nic, tohle pryč, tady takhle je asi necháme, no. A nebo víte co, zkusíme se podívat tady na ty, jako prachy máme. Takže rozhazujeme, že jo, klasika. Takže Hanako, zkusíme, co bude dělat tady ta třaskavina, jestli to nebude třeba... No, uvidíme. Takže máme třaskavinu, máme heal, máme dotku a máme nějaký bodnutí. No. Tak jako zkusíme to takhle. Jako. No a teďka mimochodem ještě jedna věc. Tyhle. Stigur má tohle a tohle, což je v pořádku. Presy má jakousi kadidelnicu. Počkat, tady máme Skyvera. Skyver má jakési náramek. A tady tenhle náramek zvyšuje léčení, co na něho jde. Tak jako proč ne? Dobře. Hele. Dobře. Hanako má háže sněť. Tak Hanako dostane tady ten amulet sněti. Proč ne? Vlastně Aleš na sebe bouchá ten stres, takže Aleš dostane minus 10 ke stresu. Poslab rychlost, tomu necháme, Tomáš, tomu necháme a Ezak má jakousi pušťálku, dobrý. Plus 4 unik. To asi prodáme a to asi prodáme. No. Teďka teda ještě je taková hrozná možnost. Snižuje cenu 14 a 15. To je hrozně, to mě sere, že to je prázdný. Tyjo. Přemýšlím, jestli chceme... Jako já totiž mám pocit, že to teďka jako zvládáme v celku na pále. Jako, tak se mě nechce vylepšovat tady na to snížení toho stresu ty věci. Spíš teda si říkám, jestli... Snižuje cenu nemocnice. Ty vole, kdo je ten nemocný? Někdo tady něco chytnul, ne? Nikdo nic nechytnul poslední výpravu, tak to je super. Tak to je super. Že bychom jako začali odstraňovat takový ty špatný... Ty vole. Takový ty špatný rysy těch postav, jo. Ale to je prostě drahý jako prase. Snížíme tomu cenu. A prostě když Stigurovi budeme chtět odstranit tohle, tak tyhle to stojí 4,8.
Tohle 1400, ty vole, 1400, ty vole, to je peněz jako prase. Ale lidi, víte co? Já si jdu zapálit normální cigaretu, takže si dáme tyhle 22.25, tyhle, to možná pomalinku se začneme chystat. Hele, tak já si skočím zapálit, takže si dáme pauzičku a pak dáme ještě zkusíme. Zkusíme ještě do dobrodružství. Jo? Uvidíme, kam půjdeme. Takže pauzička. Krátká, 5 minut. Ty jako, není to náhrada, absolutní náhrada té klasiky, ale je to inkognito jako slušná, jako, jo, prostě když, jo, dá se na tom vydržet. Jo, ale když můžu, tak jako samozřejmě to, jo. Takže jdeme na to, lidi. Takže jako obvykle mraky jídla. Pochodní tolik nepotřebujeme. Vezmeme si teda 2 ty svěcený vody. Vezmeme si 1 klíček, vezmeme si 2 lopaty a jdeme na to. I knew all these paths once. Now they are as twisted as my own ambitions. Pojďme na začátek. Proč ne? Proč ne? My máme Aleše, takže se... The path is clear.
Tak to není boj tady tohle. To je jako... Zkus ho sežrat. Another abomination cleansed from our lands. A ty ho zabij. Nádhera. Tak se mi to líbí. Tak se mi to líbí. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Okay. Tak je to správně, sudruzi, tak to má být. Tak, nejdeme dál, pochodeň, proč ne? A fortune waiting to be spent. Hele, tady dáme svěcenou hůru. Nymfománie. No, dobře. Tak. Zkusíme to vrácení. Ty vole. Epické, zkusíme. Tak dobře, takže jdeme na to. Tyhle to fakt jako nic nedělá, jo? Takže třaskavina je úplně na prd. May we find victory. Wealth beyond measure. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Ale tak jako Hanako asi se najest. Tohle to ji vůbec nedoplňuje. The light, the promise of safety. Tak tady zaběhneme do té místnosti na. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. The match is struck. A blazing star no, is born. To si dáte prdel ze mě, ty vole, dobře, no, okej. To je nějaká jako teda... If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption. Poslední tři. O, konečně boj. Takže
Takže zkusíme to krvácení. No, aspoň někde. Má jako použití svoje. Aha, pozor. Bylinky, tak to je dobré vidět. As the enemy crumbles. Mohlo by to trošku krytovat, prčíc. Their formation is broken. Maintain the offensive. Slowly, gently. This is how a life is taken. Tak použijeme náš klíček. Prdel, ty vole. Jako když už žrali tolikrát. Tak. 60, 70, 60, 100, ty vole. Ezekiel, jdi na to. Takže místnosti máme prozkoumaný, ale samozřejmě, protože jsme to my a... nepovedlo. Tak to prostě projdeme všechno. Destroyed. Překvapilo.
se, že? Obliterated. As victories mount, so too will resistance. V inventáři nemáme dost místa. Já si myslím, že svěcenou vodu už nebudeme potřebovat. Doufám. Takže najíme se. Poslední pochodeň. A tady nic není. No, tak to je úžasné. Chtěl by se tam nechali jeden pařez. No. Every cleared path and charted route reduces the isolation of our troubled estate. OK, ty vole. A na ko orlí oko, dobře, no, tak jako... OK, taky dobrý, ale chcou tvrdost, ty vole. A Ezekiel, ty vole, kurdě. Nu? A fresh irritant, the sum. A sanguine memory to me. Nu, takže... Trošku se začínám děsit, že už se tady... Ty vole, no, tak jako... Objevilo takový ty věci jako... Pro šampiony a tak, jako jo, to teda... Takže, Ezaka pošleme tady... Vylečit kurdě. Ale ještě pošleme si zameditovat. No a... Přemýšlím jestli co... Skyvera rovnou vylepšíme, ty vole. Jako tam prostě je hrozně moc potřeba, jako aby, jo, třeba tady ty holky, ty jsou úplně perfektní, ty mají jednu, jako ty vyléčí, mazhýl, ty vole, dokáží omračovat a dokáží prostě dávat damage a sami se léčit. Ideální věc, jako jo, prostě úplně... Úplně perfektní, jo, to je prostě super. Jo, ale třeba jako fakt nechápu, na co je Hanako, protože tady toto je úplně na prd. Jo, a tady jako teda... Fakt nevím, co dát. No, asi tohle dáme. No, protože jinak teda Hanako jako je... Vetešnice teda musím říct, že mě zatím nějak nepřekvapila. Tady ulejeme ta, potřebujeme, tady tohle je úplně k ničemu. Tohle je k ničemu. Takže tady dáme to ochromení a tady dáme to přitažení. Jo. To bych řekl, že asi jako má logiku.
to je takový brutální léčení, který způsobuje krvácení Emmettovi, no ale tak proč ne? Emmett to rozchodí. Komprez je třeba hodně v pohodě, dává krvácení, dává sněď, což je úplně jako super. No, to bychom mohli trošku to, tak jako prezi bychom mohli trošičku posunout a trošičku neomorové granády úplně, to je nádhera, to je nádhera, toto je prostě nádhera. Ochromení je úplně nádhera. Pozbuzující výpady teda mě nepřijdou moc jako chytrá věc. Jo, toto je dobrý. Jo, tak já to rovno pozbuzující výpady dáme pryč a přihodíme tady tohle, jo. Takže příště jde presi. Příště jde presi, jde Okoslav. Taky Grkura by se mohli vzít, sakra. Jde Emmett. A vezmeme Lucíka. A vezmeme Lucíka. Presi. No, moc teda neléčí, ale trošičku léčí. Lucík trošičku léčí. Emmett ochromuje. Dotkuje a ochromuje. No takhle asi nějak bych to viděl. Jo. Myslím si, že... Lucík na trojku. Okoslav je na trojce. Emmett je na trojce a Presi je na trojce, jo. Takže... Emmett je z Presi, ano, a Presi tě bude léčit. No, toto kašlu. Že bychom vyměnili... Aha. Hele, takže... Hele, propustíme tuhle Hanakovou. This one has become vestigial. Useless. A najmeme tuhle Hanakovou.
Tak. Asi... Ale ne, tady tohle za Kela nebudeme najímat. Tohle za Kela nebudeme najímat. Můžeme tu kovárnu upgradenout. Aha, jo. Fan the flames! Mold the metal. We are leading an army. A to si myslím, že je dneska asi všechno. They must learn. To si myslím, že je asi všechno. They must learn to survive. Jo, a Lucík to jistí vzadu, aby jsi neutekl z kuší, jo. Jako to je prostě tak jako. Dobrý. Takže myslím si, že to dneska asi máme, no, lidi, protože kolik máme hodin? Máme, wow, 22.52. Jo, já jsem byl fakt jako utahaný. Takže bych to viděl tak, že už asi dneska skončíme. Pořád platí to, že nemám samozřejmě žádného hosta jako na pátek, jo, takže chápeme se, možná to dopadne nějak, uvidíme, nevím, fakt nevím, jo. Nějak to dopadne, takže lidičky, díky, že jste to dneska sledovali, za mě dobrý, za mě, akorát teda mě fakt překvapuje, že mám takové jako nepříjemné pocit, že nám to jde, jo, což mi nevěstí nic dobrýho teda, ale tak jako třeba se jenom pletu.